Ty jsi našel mé ponožky with my socks? Ty jsi našel ponožky, děkuju. Thank you. Thank you. Tak a dej tam zpátky, jo? Can you put it back? Can you put those socks back? Dáš tam zpátky ty ponožčičky? Dej tam zpátky ty ponožky do těch bot. And he's gone. A zmizel. Today is, I don't even know, March 3rd. Je 3. března dneska. Dopoledne. Aiden si hraje. Aiden is playing. And I'm tired. A já jsem unavená, protože jsem vstávala hrozně brzy. I got up at 4 this morning. 4 a.m. So I'm kind of lounging around. I'm even lazy to go and follow Aiden on the camera. A vůbec se mi nechce za ním chodit. Tak tady čekám takhle, až přijde. A co novýho přinese. So I'm waiting for him to see what he's gonna bring. Co to máš? Ty máš koš? You have a garbage can. Jo. A co je vevnitř? What's inside? Nic, viď? Are you gonna put something inside? Dáš něco do toho koše? Tam dej, hele, kravičku do toho koše. Dej kravičku do koše. Put the cow in the garbage can. Tam je ta kráva. Tam je ta kravička malá. A koníček. Jak dělá koníček? What does a horse do? What does a horse do? Ha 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 ha. Jak dělá koníček? Mňam, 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 mňam. Ups. Ty voláš, you're calling somebody. Ty komu voláš? Who are you calling? Tátovi? Co řekneš tátovi? Haló, haló.